Ahoj, lidé dobří. Máme 2. září. Minutěnku. Zamyšlení pro dnešní den. Ježíš je mým životem. To je vždy mocná obnova vznešeného programu, toto malé tajemství. Život, který neumírá, je stále činný, působí v nás vzrůst, rozkvět, zrání. Ta činnost v nás je činností nejmoudřejšího velitele a nejmocnějšího pomocníka v boji proti trojhlavé sani. Píše, touze pomoci majetku pohodlí, touze po tělesné rozkoši a smyslném ukojení. Ježíš na svém kříži mocně zve za nejjasnějším trojhvězdím, které nás vede k vítězství ze všech nejslavnějším. K milované pokoře, k milované chudobě, k milovanému sebezapření, až k heroismu oběti života. Je osudově významné, je to příprava k pravému pokoji, nitra, zde k blaženosti na věčnosti, mít oči duše upřený na Ježíše, který je náš život. Pamatuj, za nebeským trojhvězdím vítězství nad trojhlavou Bohavou. Amen.